Ahoj všichni, já vás zdravím, doufám, že mě dobře vidíte, slyšíte, napište mi to rovnou do komentářů, aby jsem s tím případně hned na začátku něco udělala. Mám tady sebou Čikouška, mám tady Čendu a mám tady i Nerouška, o kterým vám dneska něco málo řeknu. A můžeme, myslím, pomalu, ale jistě začít. Počkám, jak se tady sejdeme, mrknu, kdo je tady na chatu. Otevřu si ho tady bokem. Jsem zvědavá, kolik nás tady dneska je. Čiko, počkej, on mi hrabe na ruku. Čiko, počkej. Jsem zvědavá, kolik se nás tady dneska sejde. Je to stream po dlouhý době. Dávala jsem si teď chvilku pauzičku. A tak jsem zvědavá, už nás je tady 23, už to vidím. Tak to je krásný číslo, 25. Už to tady narůstá. Tak, otevřu si chat. Ahoj Tima, ahoj Zdeňka, ahoj Martinus, ahoj příběhy SK, I love horses and dogs, Nelly, Aneška, Red Dog, Adéla, zdravím, zdravím, je vás tady, ahoj, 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 jak se všichni máte, doufám, že dobře. Paráda, 33, už to narůstá. No tak to jsem ráda, že se tady po dlouhý době zase scházíme. Já jsem si dávala chvilinku pauzičku, protože byly prázdniny, protože ty sledovanosti ani nebyly tak veliký a hlavně i protože, jak jistě víte, jsem chystala psí den, s tím bylo spoustu práce a starostí. Je, teď mi tady něco naskočilo. Dobrý, zavírám. Ahoj Simo, ahoj Renčo. Eli Love Dog, zdravím, zdravím. Takže jsem ráda, že jsme se tady dneska zase po dlouhý době večer sešli, aby jsme chvilku pokecali. Dneska nemám žádný speciální téma, ráda bych vám řekla něco málo o Nerouškovi, já bych vám ho mohla ukázat. Co, slyšíte mě dobře? Vypadá to, že jo. Red Dog píše, já tě viděla. A kde jsi mě viděla? Na psím dni? Jsem si tady totiž přichystala dobrotu. A jak možná vidíte, já mám takovou halenku. A pozor, když jsem vzala do ruky pamasky, tak vám nemůžu ukazovat halenku. Ahoj Čendo, počkej, v klidu, sednou, Čiko. Ne. Super, Lea píše, z Kubyho inkontinence se lepší, už dokáže značkovat, tak to je super. Čendo, sedni, Čiko, sedni. Ježiš, oni jsou úplně běsní na ten pamasek. Pomalu, počkej, já chci ukázat Nera hlavně, na to je Čenda. Nero, pojď ho, hopi, pojď, hop, pojď se ukázat, pojď. Ježišmarja, oni mě tady slíknou, hop, Nero, pojď, hop, uvěte. Ne, tak já musím potom bez pamasku, au, oni mě jenom sežerou, zaživa, potom bez pamasku ukážu Nera. Jako je divný zvuk, ale přežiju to, hlavně, že tě uvidím. Sakryš, ale já mám mikrofon, normálně mám mikrofon a když jsem to zkoušela, tak byl slyšet dobře. Takže by to mělo být v pohodě. Já si ho dám ještě co nejblíž, jenom to půjde. Sice vám tady bude takhle vykukovat. Počkej, já ho ještě schovám. Ale tak lepší, když vykukuje, čím lepší zvuk, tím lepší. Jak se mají pejsci? Pejsci se mají dobře. Nero, pojď hop. Pojď, no hop, hopiti. Uměte mu kluci, pojď Nero, hop. Neboj, no pojď. Ne, on se prostě bojí vyskočit na gauč. Hop, no pojď, hopině. Že on, Nero je takový docela problémový pejsek. On totiž, když, ať už když se moc raduje, nebo když se bojí, tak se u toho počůrá. Takže já musím být fakt opatrná s veškerýma povelama, aby to na něj nebylo jako moc jo, protože by se mohl nějak jako cvrknout. Eliška, sluší ti to, jsi super, děkuju moc. Děkuju moc, zetkom vám Nera ukážu. No a já jsem vám chtěla říct, že tyhle, jak mám tuhle tu košili, tak já jsem, nebo halenku, nebo já nevím, co to pořádně vlastně je, tak já jsem, slyšet to jde, ale jak si v tom brní. Tak počkejte, já ještě něco naskusím, jo. Ale já se bojím, že když to teď přenastavím, že to bude na prd, ale něco zkusím. Ještě se zvukem. Tohle. A
teď mi řekněte, jestli to je lepší. Schválně, jestli je to teď lepší, nebo jestli mě neslyšíte vůbec. Ahoj, krásný obraz Čendy a Čika v pozadí. Ahoj, to ještě vám k němu něco potom řeknu. Co, je ten zvuk teď lepší, nebo se to úplně vyplo, ten zvuk? To by mě teď zajímalo. Napište mi to. Nejhorší je tohle to zpoždění, kdy já nevím, co se děje. Tyjo, je nás tady 53. Krásná práce, 53 nás je tady. Je to lepší, juhu. Tak teď to tady bude jenom přibývat, to mám radost. Paráda, paráda. Nero, pojď, pojď opiny. Pojď. Ne, on tady sedí a kouká na mě. Jo, chtěla jsem říct, že tuhle tu bezvadnou halenku, já jsem včera byla na psím bazaru, možná už jste viděli video, bylo to bazar pro psy, dělala to Iva Hitnerová a byla tam Dagmar Havlová, Lucka Bílá a spoustu dalších, bylo to úplně super, vybralo se tam nádherných 106 tisíc. A já když už jsem jako přemýšlela, že tam půjdu, já jsem jako fakt jsem doufala, že tam potkám tu Lucku Bílou, ale furt nešla, tak jsem si tam ještě šla něco ponakoupit a objevila jsem takový nádherný tyrkysový top, já bych vám ho mohla ukázat, když byste chtěli. A ještě potom, když jsem se ještě díl zdržela díky kamarádce, tak jsem tam objevila tuhle tu halenku a normálně ta je od Lucky Bílý. Koupila jsem ji tam za 500. A mně se to prostě strašně líbí, jak to má takovýhle prostě velikánský rukávy. A tohle je i dokonce odepínací, ale přijde mi to škoda odepínat. Je prostě se mi líbí. Takže z ní mám radost. Konečně mám sluchátka, kde tě nemusím dávat na maximum. No, už je to lepší ten zvuk, takže to jsem ráda. Tak doufám, že nám to bude dneska krásně šlapat, že se to nebude sekat a že nás tady bude co nejvíc a že si hezky pokecáme. Tak, Nero, pojď. Já vám musím ukázat toho Nera, takže mi dejte vteřinku, já ho se musím nějak jakoby dostat. Pojď, pojď, hop, hop, pojď, Nero, hop, hop, ne, Čendo, hop, pojď, Nero, hop, no pojď. On se prostě bojí, hop, no pojď, hopiny, no hopiny, neboj. Helejte, tak vydržte, já si ho vezmu do ručníku, protože on by mě jinak počural, on je fakt, jako já se bojím, že když se takhle bojí, že ho zvednu, protože on je fakt takovej moula, on je strašně super, ale já vám to řeknu s ním všechno s Nerouškem od začátku, abyste věděli, protože vlastně tím, jak jsme se dlouho neviděli, tak vy vlastně nevíte, jo? Ježíš Maria, prej, to já nebudu číst, to teď jen třeba napsala, dejte mi vteřinu. Dobrý, už jsme tady. Neboj, neboj, Nero. Protože on je... Neboj. No, zůstaň hodný. Hodný. On se za chvilinku uklidní. Ale on je takej trouba, že oni si ho pořídili, ty majitelé. Pořídili si ho prej původně od nějakých Romů. Kluci, nechte to. Hele, hele, Nero. Jau. Nechte toho. To nepůjde. Čekejte. Ježiš, mu to spadlo. No nic, já ho nechám bejt, protože on by se zbytečně... Hele, možná bude v pohodě. Kluci, nechci to. Jste teď začal lítat jak prdle. Je. Tak počkejte, kde jste? Čendo, teď mi to tady všechno schodíte. No, teď nic nevidím. Čendo, jdi. Já to nemám, žádný pamlsky. To byl nápad ty pamlsky. A on přijde, on se za chvilku otrká, oni totiž cítějí ty pamlsky. Takže oni, já se bojím, že se mi kvůli tomu jakože až poperou, protože oni jsou nějaký evidentně strašný. Do sedni, sedni, Nero. No, pojď se ukáž. Nero, Čendo, seď. Ne, prostě Nero nesem nepůjde. Pomalu, kluci. No, pojď, pojď, Nero. Vidíte ho? Nevidíte ho? Nevidíte ho? Nero, ne, Čendo, dolů, Čendo, dolů, Čendo, jdi dolů. Dneska prostě chci vám ukázat, povídat o Nerovi a to, ahoj Veru a prostě a nejde to s ním je a tak třeba se vám tady nějak myhne.
No, já už jsem vlastně jednou, Nera, možná si ho pamatujete. Já nevím, jestli je tady někdo, kdo si ho pamatuje třeba z Instagramu, co čiko. Protože já jsem ho hlídala na Vánoce sousedům. No a sousedi mě poprosili, jestli bych jim ho znova nepohlídala, že se budou vracet 15.8. A vlastně před začátkem měsíce mi ho dali, takže to měly být cca 2 týdny, že jim Nera pohlídám. No a já říkám, že OK, že to není problém, akorát, že potom kolem 17. jedu na dovolenou, nejenom na víkend pryč, takže super, že se vracejí toho 15. No a oni těsně před tím 15. mi napsali, že se jako nevrátí, že řeší pozůstalost a že se vrátí koncem měsíce, na konci měsíce. A jestli bych jim ještě nemohl, ha, už ho tady vidíte, počkejte. Nero, Neroušek, už je vidět. Mum, ne, počkej, jo, tady je, já to mám obráceně. Nechceš vidět, Nero? Čendo, běž dolů. Čendo, běž dolů. On se ukáže, on se otrká. Vyď, Nero, vyď, Nero. No jo. No, Nero, Nero, Nero. No konečně jsi se otrkal. No a že teda jakoby nakonec se vrátí jakoby na konci měsíce. Říkám, tak jo, v pohodě, tak vám prostě psa pohlídám. Na měsíce jenom musím sehnat někoho, kdo mi ho pohlídá, když budu pryč. No a jo, ten obraz je nádherný. Já vám pak řeknu k obrazu, mi to připomeňte. No a když vlastně uběhnul ten konec měsíce, oni se mi furt neozvali a já jsem si z toho celou dobu dělala srandu, protože oni mi k němu přivezli i veškeré jeho věci a řekli mi, že jsou to věci do útulku a že prostě něco je jeho a že něco, ať jako dám do útulku, že to prostě nepoužívají. A mě už tenkrát si říkám, to je divný, že mi to takhle jako dávají všechno jeho. Měla jsem z toho fakt jako pocit, jak kdyby mi prostě dali psa, tady zbytek věcí a čau. No a taky to tak ve finále, vidíš, Nero, taky to tak, pacient, no pojď. Taky to tak ve finále jakoby dopadlo, ne? Že prostě oni se mi potom už neozvali, takže já jsem potom 1. nebo 2. září jsem jim napsala, protože já jsem měla ještě blázinec s tím psím dnem, takže ještě řešit jako, jak to bude s ním, tak jsem, jelikož on je takový brouček zlatý, on se spíš hrozně bojí, protože oni ho, ty lidi, ho za celou dobu nic nenaučili. Nebo já nevím, jestli oni jakoby mluví slovensky, ale no pojď tady, pojď blíž. No prostě se bojí. Ale prostě nic ho nenaučili a ten pes se prostě strašně bojí a je takový bojácnej prostě. A vlastně ani mi pořádně nejde ho nic naučit, protože on vždycky najednou se začne tak jako radovat. Já tam nechci mít ten mikrofon, on tam má zrovna tu hlavičku, ale abyste ho slyšeli. No, takže vlastně je to s ním takový trošku problémovější, protože prostě nic neumí, počurává se malinko, jakoby. U mě se to třeba hrozně zlepšilo, že ze začátku si cvrknu fakt často, teď už se to stane úplně výjimečně, že se jako jo moc raduje, anebo že by to tady počúral, to už se nestalo jako určitě víc jak týden, jo? Že prostě on třeba z ničeho nic šel a prostě to pokoje tady udělal louži. No a takže já jsem to z začátku jakoby neřešila, říkala jsem si, tak jim ho vrátím, nebudu jim ho vychovávat. No a jenom, že mi trklo, že asi jim už ho nevrátím a že teda je na čase ho trošku začít něco jako učit. Takže se začínáme učit sedni, viď, Nero? Začíná se učit sedni. Už jsem ho jednou sprdla, prostě jenom, že to je hrozně složitý, když ten pes se takhle jakoby, se na něj podívejte. Nero, pojď sem. Vidíte, že on prostě se, on na něj po něm něco chcete a on prostě utíká pryč. Jemu chcete nadat kšíry, on utíká pryč. Jeho chcete vykoupat, on utíká pryč prostě. Cokoliv s ním chcete dělat, tak ten pes prostě se začne bát. Já nevím, co ty původní majitele mu jakoby prováděli, ale je prostě takhle psychicky jakoby narušený. Takže bych hrozně jakoby chtěla, se snažím s ním i trošku pracovat, myslím, že se to jakoby částečně zlepšilo, ale částečně mi přijde, že se to někdy naopak úplně zase zlomí a že se prostě bojí. A třeba když teď jsme byli v Rebel Dogu a třeba já, když po něm něco chci, tak on prostě jakoby se jakoby po tom, co jsem ho sprdla, že si doma vyčúral, tak prostě je takový bojácnej a třeba když tam s ním dělala holčina a zkoušela na něj ty povely, tak docela hezky jako šlapal. Takže si myslím, že jakoby je to jenom o čase a o někom, kdo by s ním pracoval. A ne, nenechám si ho, dokonce mám tam takový jedny zájemce, který by možná, když by mu to vyšlo, strašně moc bych mu to přála, aby mu to vyšlo, protože by se měl fakt dobře. Lepší zájemce bych si pro něj ani nemohla jako vymyslet, ale nechci se ještě radovat, pokud to klapne, tak by se ho teďko na víkend půjčili, protože já jedu na víkend na svatbu, takže
potřebuju i na něj hlídání, takže si ho na víkend půjčej. Naopak jsem si říkala, že buď mi ho vrátí, že už ho nechtějí nikdy vidět, protože on je na jednu stranu je strašně super srandovní, roztomilý, strašný mazílek, ale na druhou stranu s ním úplně jako pracovat není jednoduchý. Takže jsem na to prostě zvědavá, no, jak se to s ním vyvrbí. A v případě, že by mu to o víkendu nedopadlo příští víkend, tak mu natočím nějaký video a začneme s ním pracovat, aby jsme mu našli co nejdřív nějakýho pánička. S čímž ještě jeden malý háček to má, protože vlastně ten pes není můj, on je čipovaný, je vlastně napsaný na původní majitele a ty mi nenapsali předávací protokol, darovací smlouvu nebo prostě cokoliv, abych já s tím psem mohla volně nakládat. Takže třeba teď on potřebuje očkování, takže já už ho musím nechat naočkovat a teď ten pes prostě není můj. Tak doufám, že nám to všechno hezky frčí. 42 lidů je tady, krása, stav dobrý, nádhera. Takhle posloucháte, že ten chat mi tolik nejede, tak se divím. No, takže jakoby Neroušek prostě byl u nás v podstatě, už to bude skoro 2 měsíce, co je u nás. Nejdřív u nás byl jako měsíc, kdy jsem myslela, a paradoxně, kdy sousedi jsou zvyklí, že já někomu hlídám psy, nebo mám dočasky, nebo že se ty psy mění. No a paradoxně všichni věděli, že ty sousedi se odstěhovali pryč a já byla poslední, kdo se to dozvěděl. A když jsem to jakoby se o tom začala bavit tady se sousedama, že jako mi ho nechali a oni, no my víme, oni se odstěhovali. A já úplně, bezva. Takže jako, kdybych já od začátku věděla, že se nevrátí, tak jsem to mohla už řešit mnohem dřív, ale paradoxně, fakt je ten, že když já jsem mu v tom září, začátkem září volala, kde jako přijedou, tak on mi říkal, že neví. Že jako neví, takže oni jako asi paradoxně opravdu furt nevěděli, jako co s nima bude, nebo mi to nechtěl říct, nebo jako nevím, já jsem měla pocit, že se mi to zdálo, ten telefon, takže jsem se ho zeptala, jestli teda tomu psovi můžu najít nový domov a on teda, že jako jo, no, že neví, jestli se vrátí vůbec někdy ještě. Takže jako masakr. Je, Renča píše, když jsem si kupovala diář do školy, tak jsem si na tebe vzpomněla, protože ten diář je s mopsíkama a hrozně cute. Je, ten by se mi líbil, diář s mopsíkama. Martinus píše, já bych si ho vzala. On je fakt fajn. Nero, ukaž se ještě. Ale on prostě se nebude chtít ukázat, on se prostě stydí, to spíš, pojď sem, pojď ke mně, to spíš tady bude Čeňa a Čikouzuleč, ano. No jo, mazlákové, no taky se musíte ukázat. Jo, a chtěla jsem vám říct něco k tomu v obrazu, je tam i Nero, čau Nero, nadar Neroušek, neboj. Vidíte, jak já když ho začnu hladit, on se hned jako tak přikrčí. No, dar, blbounku, neboj. Proč ty se furt tak bojíš? Točko. No, dobrý. Tak. Jo, a něco vám chci ukázat, něco mám. Ahoj, Nikol, mám se farádně. Chtěla jsem říct parádně nebo fajnovně a vzniklo z toho farádně se mám. Jo, a nejdou mi, omlouvám se, nejde mi Streamlabs, což jsou jakoby odběratelé a když mi někdo pošle donate, protože to nějak, jak jsem to dlouho nedělala, tak to mělo asi nějakou aktualizaci nebo co. A vůbec mi to prostě nejde spustit, protože to po mně chce zase nějaký heslo, který já samozřejmě jsem líná hledat. Takže bohužel, když se někdo přihlásí nově, já na to budu zkoušet pokukovat, kdyby někdo přibyl novej a poděkovat mu v zápětí, neuvidíme to hned. Jo, obraz. Já bych vám ho mohla ukázat ještě víc, nebo ne, nebudu vám ho ukazovat víc zblízka. Tenhle ten obraz, jak možná víte, tak Psí magazín slavil, že mám divný ty vlasy. Psí magazín slavil 3 roky na Psím dni, měli jsme oslavu, bylo to úplně skvělý. Schválně, jestli někdo z vás, kdo je tady, jestli někdo tam byl, protože ta atmoška byla parádní. Nero je u obrazu. On si tam totiž lehne.
pankáči. Takže jsme slavili 3 roky s Psím magazínem a vlastně přišla tam Sára Holanová, určitě Sáru všichni znáte, a přinesla mi tenhle ten nádherný, nádherný obraz, za který strašně moc děkuju. A ještě Sára má taky takový obraz a já jsem to u ní na streamech viděla a hrozně se mi líbil. A mám fakt strašnou radost, že mám takovýhle obraz, akorát ještě on nemá vzadu háček, já jsem ho chtěla pověsit nahoru místo chameleona, ale jelikož nemá háček, tak jsem ho tam zatím nedala, ale uvidím, uvidím, dám ho tam nahoru, protože takhle si tam na něm překážím, takže to. Ahoj, prosím tě, myslíš si, že psi v bytě trpí? Ahoj, hele, my bydlíme v garzonce a nepřijde mi, že by kluci trpěli. Vůbec mi nepřijde, že by trpěli. Myslím si, že naopak může víc trpět pes na zahradě, který nemá dostatek jakoby pohybu a kterýmu se dostatečně páníček nevěnuje, protože spoustu lidí třeba toho psa prostě má na zahradě a nechá ho tam bejt, že jo. Ale naopak třeba mý psi mají procházky, snažím se jim věnovat a to si myslím, no pak se nám to sem pípíknul, teďko přišel Nero. Takže si myslím, že psi v bytě rozhodně netrpí, pokud se s nima chodí pravidelně ven. Kačka píše, psí den byl moc fajn, to jsem ráda. Noemi píše, myslím, že jak má dostatek aktivity fyzický i psychický, tak ne. Přesně tak, přesně tak. Veru, já tam byla a ano, potvrzuji, atmoška byla boží, jako i v předešlých rocích. Veru, to jsem ráda, že se líbilo. No, takže tohle je ten obraz. Čiko, vy jste tady... Nevím, jestli vidíte i toho Nerohuška. Vy jste mazláci. Vy se chcete mazlit. Počkejte, já chci, aby byl vidět i ten Nerohuš trošku. Nero, Nero. A Čiko chce většinu pozornosti a Čenda taky přišel. Ahoj, Liduš. Ahoj, Liduš. Kolik nás tu je lidu, když už je tu i liduš. 46, to je krásný číslo, upřímně jsem, ježiš, Pájo, to mě moc mrzí, Pája píše, že jim dneska pejsek umřel, to mě moc mrzí. Nikola, bohužel jsem tento rok nemohla, snad příští. Určitě, jakmile budu vědět datum, tak si ho zapiš do kalendáře, do diáře. Vidně roušku. No jo. No jo, no jo, ty jsi náš malý pipízek. A stejně ho nevidíte, já chci, abyste si ho taky trošku užili, toho troubu. Víš, abyste si ho trošku užili, Čendo, macha. On je totiž tak srandovní, on je hrozně roztomilej, ale hrozně malej. Je, počkej. Nechceš chvilku zůstat stát na těch zadních? Co? Nechceš, co Neroušku, nechceš chvilku zůstat? Že on, když je člověk drbe, tak on si to jako hrozně užívá a začne hrozně jako přibírat očička. Hele, to už to dělá. Jenomže musí vydržet, aby mi... Jo, už si to užívá. No, tak takhle vidíte, jak je pankáček mazlivej. Ale padáš. Ne, nepadej, on mi uteče. Tak tohle je Nero. Konečně ho taky pořádně vidíte. Trochu mimo mísu. Myslíš si, že je střední veterinární škola dobrá volba? No pokud to chceš dělat, tak je to určitě dobrá volba. To musíš vědět ty, ne já, co chceš dělat. Můžu se zeptat, jaká rasa je Čiko? Čiko je brabantík. Anna, sama mám psa v bytě a máš pravdu. Taky nemám pocit, že by trpěl. No podívejte, jak tady trpí teď zrovna Nero v bytě. Vy strašně trpíš. Ty strašně trpíš. Jsi tady takový trpitel. Počkej, takhle na tebe nebude vidět. No on zase odejde. Tak já ho nechám. No musíš jít ke mně. Co? Co počuránku, malej náš? Když tady to není vidět, když budeš tady. Tady to nebude vidět. Víš, takhle nemůžeš ležet. Tak počkej, já si vezmu polštář. A budeš aspoň vejš na polštáře. Dám tam na něj ručňák. Ne, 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 ne. Pojď, Nero, hele, pojď, pojď tady. Pojď, Neroušku, pojď. No pojď. Pojď. Ne, ne, jdu tam, pojď, Čiko. Ne, dneska je to o Nerovi. No pojď, pojď. On se zase stydí.
On se zase stydí. To je trouba. Pes Eddie, ahoj. Oni blbnou. Pojď na roušku, pojď tady. Pojď tady. Ty jsi trouba. Bože, ty jsi trouba. Bože, ty jsi trouba. My na tebe chceme jenom vidět, nic víc, čo do něho. Nic víc nechci. Čky. Pes Eddie píše. Ahoj, byla jsem na psím dně a bylo to moc super. A chci se zeptat, jestli tam neuděláte soutěž nejšikovnější pejsek jako skrz psí triky. Hele, uvidím, třeba příští rok vytuníme nějaký takovýhle další soutěže, uvidím. Ahoj, promiň, kolik ti je let? Ahoj, v pohodě, nemusíš se omlouvat, ale já na osobní otázky neodpovídám, je tohle to o pejskách a to je asi všechno. Já měl za život jen jednoho hafana a od té doby žádného nechci. Byl to černý kokr, atlet. Jmenoval se Kája. Byli jsme spolu 10 let, ať na Korfu nebo v Alpách, ale ta bolest za to nestojí. Hele, Iljo, já když jsem přišla o mýho prvního pejska, který byl paradoxně taky kříženec černýho kokra, jmenoval se Bártík, tak vlastně když jsem o něj přišla, tak jsem si říkala, že už nikdy jako znovu nechci psa, děsilo mě, že jednou, protože jsem ještě měla i čendu, děsila jsem se, že jednou si to projdu ještě znova, ale celý život si říkám, že ten pes je víc radostí než starostí a bohužel to, že jednou odejde, k tomu životu patří. A je to strašně smutný, ale lepší na to vůbec nepomýšlet a radovat se z toho, že tady ten pejsek je, dokud tady je. A v momentě, kdy je nemocný a už se třeba fakt trápí, tak mu zajistit prostě důstojný odchod, obklopený pejsek, aby byl tou láskou, aby zbytečně se netrápil. Takže je to smutný, taky mě to bolelo, ale až když jsem si pořídila Čikouše, viď? Hej, Čika. Tak nám bylo jakoby veselej, i když teda si doteďka občas pofňuknu po něm. Jo, to s těma trikama bylo super. První rok mě to moc bavilo. Veru, myslíš to, jak se tam vybarvovaly ty trička, co jsme tam vymysleli? Nikol, taky s trikama. Čau, Fitex. Ahoj, mám takovou otázku. Když někdo chce dělat na policii psovoda, myslíš, že ten pes je s nimi i doma? Jo, já nevím, jestli si je berou domů, nebo ne. Schválně to, co Nero, co myslíš? No podívejte se, jak on je prostě úplně na jednu stranu tak vděčný mazlánek, jako jo. To je něco neskutečného, ten Nero. Renčo! Nixinka by vyhrála soutěž vězení. Kaj, nechceš udělat psí den o prázdninách? Byla by větší šance, že přijedu. Hele, psí den nechci vůbec dělat o prázdninách, protože zase je velká šance, že spousta lidí tady není. Takže právě psí den se dělá na schvál mimo prázdniny. To s těma, jo, trikama, jo, jako trikama, ne jako malování na trička, ale ty myslíš tu soutěž s těma trikama, jak se museli i, já vím, co myslíš, protože první rok jsme měli tu soutěž, ale to se museli jakoby stylizovat, oblíknout podobně a i ukázat, co umějí. 47 nás tady je, super, krásná práce. Andrea, nechápu majitele Nerouška, ach jo. Aneška, můžu se uživit stříháním psů? Když budeš stříhat dobře, tak určitě. Jo, jo, já vím, Veru, ale to nebyla soutěž triky. To nebyla vyloženě soutěž triky, ale bylo to o tom, že se museli jakoby nejoriginálnější dvojice se to jmenovalo. A nemuseli být, právě jsme to mysleli i tím, aby se ty lidi jako i oblíkli jako psi, bylo to jakoby nejenom jakoby triky, ale nemuseli být prostě originální. Tam nešlo vyloženě i jenom o to, co umí, že on se tady úplně svalil. Nero, z mě neumírej, já bych tě chtěla dál.
tady takhle jako ukazovat, ale asi ho, počkejte, mám tady takhle na polštářku. Konečně ho pořádně vidíte. Vyď? Je, padáš. Ne. No, nevadí. Necháme ho jít. Já vám něco ukážu, co vám chci ukázat. Něco jsem si tady připravila. Krabička. Renča, tak alespoň doufám, že to bude 6.9. Mám narosky. Uvidíme, kdy to bude. Když je mýmu psovi 2,5 roku, tak kolik mu je v lidských? Zhruba v puberťák 15-letej, cca. Ahoj, Courtney Games, CZSK. Nero se narodil 1.1.2017, takže mu 1.1.2019 mu budou ti 2 roky. Viď? Budou ti 2 roky. Od kolika se může na cvičák? Od 2-3 měsíců bych tepla. Nemáš zač. Jste zvědaví, co je v té krabičce? Co si myslíte, že by v té krabičce mohlo být? Schválně mi to řekněte, co si myslíte. To trvá, než se to propojí ty internety ode mě k vám. Nemám dneska bafací náladu. Tinko, nemáš zač. Tak co myslíte, že je v té krabičce? Pamlsky, píše Maruška. Pamlsky tam nejsou. German Jesse píše, nevím. Něco dobrýho. Není v tom nic dobrýho. Dárečky. Přemýšlela jsi někdy nad adopcí staršího pejska? Já upřímně miluju psí seniory. Líbí se mi, jak mají všechno na háku. Každopádně jsem si hrozně zamilovala Bíbu z Voříškova. Je to takový zlatíčko. Jo, kdo to tady vrčí? Bíba je úplně skvělá. Mě hrozně mrzí, že odešla ta její dcera, že už našla domov a že Bíba zůstala. Ale Bíba je úplně super. Taky mě prostě hrozně jako chytla za srdíčko. A no vlastně v podstatě Čenda je jakoby už, nebo nebyl starší pes adoptovaný, ale já vlastně po tom, co mi umřel jakoby můj pes, tak mě to stálo dost peněz. A vůbec si nedovedu představit, že bych si zase vzala jakoby starýho pejska. Ale když bych byla určitě jakoby za vodou a nějakýho takovýhleho psího starší čumáka bych si zamilovala, tak proč ne? Jako bylo už párkrát, už jsem o tom přemýšlela, ale pokud si někdo bere takovýhleho pejska, tak to chce mít i trochu zodpovědnost a našetřeno. A to třeba já v té době, kdy jsem váhala o pořízení psa, jsem neměla. A i proto jsem si jakoby vybírala rasu, která by měla být zdravá, a to je Chico, brabantík papírovej. Ověřovala jsem si jeho rodiče a takhle, protože prostě nechci znova nemocného pejska, respektive samozřejmě je to příroda, nevyhnu se tomu vždycky, ale snažila jsem se tomu předejít. Kačka, co je bafací nálada? Bafací nálada je to, že na vás prostě občas bafnu. Takže to Renča myslela, že když jsem šla pro tu krabičku, že se vrátím a bafnu na vás, protože mě to baví. Psí den byl super, fotila jsem se s tebou, měla jsem bílého chlupatého psa Harmony. Pamatuješ si na mě? No jasně, pamatuju si na tebe, zdravím tě. To je super, že se konečně můžeme vidět i takhle, ne? Že celou dobu vy mě vídáte na streamu, pak konečně je psí den a já se spár s váma vidím naživo a pak se vidíme zase tady. Zdravím, Nelinko, ahoj, Finky. Postroje, vodítka, oblečky. Není tam ani postroj, není tam ani vodítko a není tam ani obleček. Můžu vám prozradit jednu věc. Má to tenhle ten punc. Je, teď mi to mám spadlo.
punc originality, takže je to něco, co je ručně dělanýho. Něco ručně dělanýho. Ahoj Majo, nejsou to hračky? Je to něco, abych vám napověděla, je to něco praktického. A je to ručně dělaný. Budeš jistě dělat stream na Instagramu? Myslíš, jak jsem třeba dělala s Nerem? Jo, určitě. Ahoj Eliško, to mě přijde, že vás tady nějak přibylo. 47. No, tak nepřekonáváme tu 50, ale v pohodě. Tak co si myslíte, že je uvnitř krabice? Ježiš, jak křuplo v rameni. Psí hlavolam. Ne, není to psí hlavolam. Ahoj LPS, není to psí hlavolam. A mám to dokonce dvakrát, tak počkejte, vydržte. Vydržte. Mám dvě tyhle krabice. A teď nevím, která je ta, kterou jsem vám chtěla ukázat. Já tadle. Nejsou v tom hračky, nejsou v tom postroje, nejsou v tom vodítka. Ne, pamoskovník. Irčo. Dejte mi odběr, díky, Smety. Jasně, Smety, dejte všichni Smety mu odběr, nemáš zač. Hračky, uvnitř krabice mega kostička. Není tam kostička, není tam nouzin. Skleničky, hrnečky, talířky, tak už řekni, co tam je. Ne, mě baví, co typujete, to je napínavý. Nenapínej nás. Harrier neznám. Znám teriéra, ale ne harriéra. Ježišmarja, mám ty vlasy. Ahoj Matoši, typni si, co je uvnitř krabice. Irča to ví, protože Irča to viděla. Já jsem to totiž dávala na to, do jedné skupiny na Facebooku. Anet, je tam miska na jídlo? Nouzindečka tam není. Čím to je, že vždycky, když začne ten stream, já se před ním najím, tak mám za chvíli hlad. Hele, nebude se o to soutěžit. Je to pro páničky nebo pro psy? Jak se to vezme? Jak se to vezme? Paroží. Hele, Veru, paroží v tom není, ale jak jsme ho měli na psím dni, tak bych hrozně paroží chtěla, akorát, že já jsem se ho tam zapomněla koupit. Myšky tam nejsou. Je tam protihltací miska. Jako jo, je to pro psy, je to něco pro psy. Renča, neboj, mám taky hlad. Mě spíš honí mlsná, já jsem měla těstoviny, jsem měla kopu těstoviny, jsme začali vysílat. Pejsci se mají dobře, ležej. No co, Nero? Nero si teď byl napít. Oblečení taky není. Mám nový tričko. Tak jo, tak já vám už to ukážu, jo. Tak počkejte. Ty jsi Halina Pavlovská. Ty jsi Fero Fenič, nebo co ty jsi? Je to něco se spláclou drštičkou. Ano, Veru, ano, ano. Ale je to i, mám tady i variantu s nespláclou drštičkou. Nejsou to obojky, není to můj merch. Já vám ukážu, co to je, jo. Já si to zkusím ukázat tak, aby se to nerozbilo, jo. Ale... co děláš? Koukejte, jo. Tohle je to první, to je jenom obrázek, jo. Ačkejte, tak já to vyndám. To je jenom obrázek, podle kterého to bylo kreslený. A je to takováhle keramická miska. A já vám to ukážu. Hele, a v té keramické misce je jakoby na dně takhle nakreslený pejsek podle předlohy.
Super, co? Takhle. A je to ručně malovaný. A kreslí to ručně pan Vilém Janoušek, malíř porcelánu. Tady na něj máte kontakty, kdybyste někdo chtěli. Tak, kdyby náhodou to někoho zajímalo, je z Prahy, může vám pokreslit jak mističku, tak hrneček. On mi poslal tohle to jakoby na ukázku. Já vám ještě ukážu, mám ještě jednu. Takže mi to poslal jenom na ukázku, ale má to nějaký jakoby i punc. Tady certifikát od Authentity, což je, já se bojím, že mi to spadne, ale je to úplně jakoby tohle, to, že je to jako fakt originál handmade, což je super. Má to i tyhle styty. Ještě vám ukážu tu druhou. Takže když by se vám to líbilo, tak prosím vás, pan Janoušek je hrozný sympaťák a on by vám určitě hrozně rád nějakou takovouhle misku nebo hrnek vašeho chlupáče udělal. V podstatě stačí, jo, tady máme další, to je obrázek Bono, pejsek Bono a tady mám jeho misku. Super, co? Mně to přijde úplně geniální, jinak bych vám to neukazovala. Tady vám to ukážu. Abyste to viděli zblízka pořádně. Má to i ze zadu, jakoby takhle je to tam napsaný, že to je jakoby handmade. A je to podepsaný tím panem Janouškem. Má to tady ten punc. Má tam tu předlohu. A takhle k tomu prostě dostanete mističku. No a čendo je to prázdný, sorry, musíme to naplnit. A vím, že kromě mističek dělá i hrnečky. No a já ještě musím vymyslet, co udělám s těmahle dvouma miskama. To teprve to musíme vymyslet. Tak, Irča píše, krásný, to je krásný. Eliška, krása. Martinus, to chci taky. Počkejte, já vám tam dám ještě jednou tu vizitku. A má i, je i na Facebooku, má stránky facebookový stránky. Počkejte, já vám bych je sem, teoreticky bych vám je sem mohla i poslat. Nebo já vám to dám potom do popisku, až to video skončí. Tak já vám dám do popisku jeho facebookový stránky, abyste to našli. Ale prostě je to, oni ty facebookové stránky jsou Vilém Janoušek, malíř porcelánu, to najdete. Jo? A telefon tam máte, máte tam i e-mail. Jo, on je tam i ten Facebook, koukám, je dole napsaný. Vilém je malíř porcelánu, takže to tady máte. Takže Čendo, no Čenda kouká, protože se diví, že v těch mističkách nic není. Že jsem vytáhla krabičky, v kterých není nic k žrádlu. Verča se píše, budeš to používat jako misky pro kluky? No já právě bych hrozně si chtěla od něj nechat nakreslit jakoby misky s klukama. Já jsem původně jsem přemýšlela, jestli nechci spíš hrnečky než misky. Ale nevím, co s těma dlen s těma, jestli je třeba dám do nějaký aukce, nebo si je přesně jakoby nechám, protože přece jenom tahle sta s tím Bertíkem je podobná Čikovi. A přece jenom je keramická, taková jako na vodu úplně super, nebo i na žrádlo, i jakoby, že nebude jezdit. Takže jako přemýšlím, jenom se bojím, že přesně aby ji neoprejskali, nezničili. Přijde mi to jako takový fakt jako výstavní zkus, skoro jako to tady dát někam jako na poličku, jako ozdobu. Co, nechte toho. Protože se mi to prostě hrozně, hrozně líbí. Čau Tome, nazdar, zdravím. Nelinka se píše, jak dlouho trvalo to namalovat? Hele, to vůbec netuším. Netuším, jak dlouho to trvalo. Ale myslím si, že mu to trvá tak den třeba, ale to typuju já, jako fakt nevím. To bych kecala. Tak já zbalím misky. Jsem ráda, že se vám líbí. Určitě pokud byste chtěli, tak víte, kam se obrátit a můžete mi vymyslet, co mám udělat s těma dvouma miskama. Upřímně jako soutěž se mi to moc nechce dělat, protože to posílat poštou takovouhle keramiku. Koupila jsi ty černý šaty? Hele, koupila jsem si, já jsem je uklidila.
Ale koupila jsem si bílo-černý svetr dlouhý. Ale tohle jsem si tam taky koupila. Tohle mám taky odtamtať. Mája, škoda, že máš tak málo odběratelů. No, teďkon dokonce jsem ani... jo, tu blůzu Poluci, tak já vám ji ukážu. Škoda, že teďkon byly malý sledovanosti i na tom YouTubeku, tak jako pevně věřím, že když se teďkon do toho zase opřu, že se to zlepší. Hele, nevím nic o akci přímo za čumákem. Barfujem a myslím si, že to je nejlepší. Maruška píše, já bych si je vystavila, že jo, že jsou prostě hezký na vystavení. OK, zbalím misky a ukážu vám ten top, co jsem si pořídila. Sleduješ nějaké, idiot se ptá, sleduješ nějaké youtubery, pokud ano, jaké? Chtěl bych, aby tě tady pozval do série Učím youtubery parkour. Oho, no, tak to bych asi úplně nechtěla, protože jako já jsem hubená, ale jako fakt nejsem pohybově nadaná, takže, ale zase bych si z toho uměla udělat dobrou srandu, anebo já jsem takový tele, že bych se u toho podle mě strašně, strašně bych se u toho rozbila, ale třeba na Tariho a tyhle ty díly Učím youtubery parkour koukám a fakt mě překvapují některé holky, jako jak v tom jsou dobrý, takže já bych do toho, jako, když by mě oslovil, tak bych do toho stoprocentně šla, ale jako on by mě v životě neoslovil. A myslím si, že bych jako v tom nebyla dobrá, ale že by to byla spíš jako sranda. A doufám, že by se mi přitom nic nestalo, protože prostě jsem tele. Jinak ráda koukám na Kovyho, ráda občas koukám na Zlýho Zaja. On jednou natočil se mnou jakoby video, když byla ta kauza Denisa, tak na toho koukám ráda. Hrozně mě baví Píta, Péťa TV, nebo já to neumím vyslovovat, tyhle ty názvy, Péťa TV. Ten mě jako fakt baví, to se u toho někdy jako fakt nasměju. Potom občas koukám, když na to mám náladu, tak mrknu na Hagiho, miluju Báru Votíková, je výborná. Koukám i na videa třeba od Jirky Krále, když cestoval, ty mě hodně bavily, takže mě mrzí, že nebude točit, ale celkově i koukám ráda na takovýhle cestovní videa, koukám i třeba občas na Vidrejla, takže to je asi tak jako, jo a Standu show mám hrozně ráda, teď on třeba měl stream o 11. září, a to bylo úplně super, nebo třeba měl, jak byl ve vlaku, takovým luxusním, když cestoval, nebo takový, jako mám ráda tyhle ty. Viděla jsem díl s Mínou, tyjo, Mína byla úplně zabiják, jako, co jako fakt dobrá byla, no, takže, tak. Nejlepší reakce jsou na Denisu TV, jo, Dakloka taky sleduju, ten mě třeba taky baví. Občas kouknu na Vláďu, ale přesně to musím mít nálady. Co ty víš, třeba si tě pozve. Hele, tahle ta show je o lidech, který mají fakt obří sledovanost a ještě jsem neviděla, že by si tam pozval nějakýho naprostýho no-namea, jako jsem já, takže asi ne, no. Máš nějaký názor na flexi vodítka? Ale spoustu lidí flexi vodítka nemá rádo, ale já ty flexiny používám večer na venčení, protože Čendo, co to žereš? On si vzal tenisák normálně, to většinou nedělá. Fetyho sleduju, koukám no občas. Flexi vodítka mi přijdou v pohodě, nepřijde mi to super na běžný užívání, třeba do města nebo takhle, mám radši krátký k obyčejný vodítko, ale když jdem večer za tmy a chci, aby se ty psy vyvenčily a měla jsem je jakoby pod jistotou, že mi neutečou, tak si myslím, že to je nejlepší vodítko. Psy podle Veroniky taky koukám. Alespoň by si měla o hodně víc odběratelů. Jo, to by bylo jako super. Ale potřebovala bych se takhle prosadit, ale bohužel, jakoby já jsem to i dřív třeba někdy zkusila nějakou spolupráci, ale jako takový ty, co jsou nějak jako úspěšnější, tak si ty zprávy ani nepřečtou, což já docela chápu, protože mi stačí ty návaly, co mám já sama. No, já vám ukážu ještě ten jeden top, co jsem si teda pořídila od té Lucky Bílý, krom tohohle, z toho, vydržte.
Jak asi víte, já miluji úplně tyrkysovou a objevila jsem tam, to byla vlastně první věc, co jsem na tom charitativním bazárku objevila. A to byl tenhle ten tyrkysový topík, který měla na sobě, oni to tam říkali i v nějaký soutěži na sobě měla Lucka Bílá. Takže já mám takovejhle, tohle i tohle od po Lucce Bílý. A ještě dokonce i rozhovor, mám z toho fakt úplně strašnou radost. Protože jsem z toho byla úplně strašně, strašně nervózní zkusit oslovit, ale tím, jak byla hrozně milá, tak to šlo samo. Takže tohle je nový topík a někdy mě v něm třeba uvidíte. Tak já to jdu hodit vedle. A ještě jsem moc chtěla poděkovat Martině, že mi nakreslili takovýhle krásný tričko na psím dni, na památku. Mám z toho taky ohromnou radost. Takže děkuju, děkuju, jestli koukáte, ještě jednou děkuju moc. Hele, stream bude maximálně do 10. Hele, balíčky. Balíčky, protože jsem hrozně líná a ráda bych o tom určitě natočila video. Ahoj Martine, čau, zdravím. Hele, a co Dáša Havlová? No Dáša, to bylo vtipný, protože já jsem jakoby četla, že na tom, že na té akci má bejt, ale vůbec jsem ji tam nepoznala, protože jsem se tam jakoby přišla a teď jsem se tam začala tak jako rozkoukávat a oni i tam psali v té pozvánce, že ty celebrity přijdou jakoby kolem 3., 4. No a to a já jsem tam tak jako pokukovala, točila jsem si nějaký jakoby záběry do prostřihu a to a najednou slyším jakoby popřední, jsem se jako bála, ale tím jak jakoby, no jako ne, maximálně by mě prostě poslala víte kam, že jo. Co děláte za mnou? No, takže jsem prostě to prubla a poprosila jsem ji, jestli ještě než by šla, jestli bych si s ní nemohla natočit prostě kratičkej rozhovor, že nejsem žádný bulvár, ale ve vopsech a to. Takže, no a ona mi prostě kývla a byla hrozně milá. Jediný, co mě štve, že nám tam hrozně do toho křičeli jakoby děti a že je tam to blbě rozumět v tom rozhovoru. Nero, šoupni se. Mě lechtáš. Takže jakoby ta kvalita, jakoby nic moc, ale jako na jednu stranu prostě super, byla hrozně milá, jako prohodit s ní takhle 2-3 věty. Mám z toho radost. No a pak právě už jakoby jsem si říkala, tak dobrý, tak jako mám Dášu, tak jako už můžu jet domů, prostě něco jsme jako natočili. A ještě jsem si šla teda něco koupit, no a najednou takhle to dopadlo. Jak dlouho natáčíš na YouTube? Tyjo, to nevím, podívej se do historie mých videí na YouTube. Asi 2 roky? 2 roky? Jaký máš názor na malého kníratče? Slyšela jsem, že nemá moc dobrou povahu. Hele, já si myslím, že jsou možná malinko ostřejší, ale to nevím. Nevíš o nějaké nejbližší psí akci? Hele, vím akorát, že dneska byl sen zvířat ve Vinoři a pak vím, že bude to první mistrovství světa v Puleru, což bude jakoby pěkná psí akce. A jinak nevím. Ahoj Klárko, 43 nás tady je. Krásný. Kouknu, jestli přibyl nějaký odběratel. Liduš dala odběr. Děkuju Liduš za odběr. Ahoj, jakou máš nejradši psí rasu? Mám nejradši brabantíky a voříšky. A chameleony. jezevčíci jsou taky paličatý, ale hrozně se mi líbí jezevčíci. Já bych strašně chtěla pejska, ale rodiče mi ho nedovolí. Hele, vyčkej času, až budeš velká holka, tak se ho budeš moc pořídit. No schválně, jak dlouho natáčím na YouTube, se někdo podívejte, mě se to teď nechce hledat. Kamarádka má malého knírače, je docela agresivní a to je teprve štěně, to říkám, že jsou agresivní. Teď tu 14.9. si se zaregistrovala, 2015. No tak 3 roky. 3 roky. No vidíš. Tu už jsem myslela, toto letí. Kam vycestovat se psem na výlet? Kamkoliv. Záleží, odkud chceš, ale se psem můžeš kamkoliv.
Na náměstí Jiřího z Poděbrad bude v říjnu taky nějaká zvířecí akce, no vidíte. Výmarský ohaři jsou super psy, ale je to ohař, takže chce hodně pohybu, aktivního pána. Znám rudu, mám na něj názory smíšené. Vemte si pejska z útulku. Hele, už nemám chameleona, ale měla jsem. Měla jsem chameleona, ale už 5 let je to, co ho nemám. A to byl právě ten tady na tom obrázku, který ho jsem měla. A za svůj život jsem měla 3 chameleony. První byl Chester, pak byl Charlie a ještě mezi tím tenhle byl Charlie, první Chester. Hele, nedělám z pejsky žádný sport a já sama nedělám aktuálně žádný sport, stydím se za to, chci teď jít aspoň zaplavat. Jezdila jsem pravidelně na koni, ale vlastně kobyla, na který jsem jezdila, tak majitelka ji přestěhovala do jiný stáje a já jsem zatím nebyla schopná si najít náhradu. Jaké všechny máš domácí mazlíčky? Aktuálně psy, rybičky, pavouky, nic víc. Těším se na podzim, miluju babí léto a miluju i zimu, takže já naopak moc nemusím léto, když je vedro a tohle z to počasí, takže já naopak třeba dneska, jak bylo úplně příjemně, už bylo už to spadaný listí, nádherný fotky jsou na podzim, takže já podzim mám fakt ráda. A mám i ráda takový ty ranní mrazíky, kdy se to všechno třpití, takže jo. Flatcoat Retriever, super psy, chytrý. A jak se těšíš ty, Irčo, na podzim? Byli jsme u něj teď s tibetskou dogou a moc se to vylepšilo. No vidíš, Maruško, tak to je super, když vám pomohl a zlepšilo se to, tak to má bejt. Chameleona jsem si moc přála, nakonec mám želvičku Dorotku. Dorotku, a to je hezký jméno, Dorotka. Jaký máš názor na psy z útulku? Psy z útulku jsou nejlepší. Rozárka se má dobře, Rozárka se má dobře, určitě. Jaké druhy máš pavouku? Mám Rozárku, to je Gramostola rosea, což je v podstatě nejklidnější druh sklípkana. A pak mám Lasiodoru parahibánu a to je jeden z největších druhů sklípkana. Mám ji už toho strašných let a zatím se ale jako největší zrovna nejeví. Znám Akita Inu, taky trošku psy, který potřebují zkušenější chovatele, strašně se mi líbí, jsou to takový méďové, jak když skřízíte medvěda s liškou, ale nedoporučovala bych to vůbec začátečníkům, protože vím, že taky dokážou být ostřejší. Když nebude pršet, tak to bude dobrý, nesnáším, jak je dár vždycky celý zaflákaný. Hele, já se naopak třeba zase trošku právě začínám těšit na to, že bude hnusně. Nebo jako samozřejmě, že jsem strašně ráda, když je hezky. Ale na druhou stranu, ta zima má taky něco do sebe. To, když je brzo tma a vlastně já totiž, jak je v létě dlouho světlo, tak já pak jsem prostě hrozně jako akční a chci být furt venku. A potom jakoby neudělám, jakoby ani třeba i proto jsem třeba si dala i pohov s tou prací. Protože mě to prostě furt jakoby táhne ven, vidím to z toho v okne, tam hezky ptáčkové zpívají, prostě, nebo spíš opilci zpívají, kytarky vyhrávají, ne, dělám si srandu. Ale to, takže jakoby já se na jednu stranu těším, že vlastně ta zima, že teď třeba udělám nějaký projekty, jakoby zase ty weby a takový, a zase se potom budu těšit na to léto. Docela jsem se toho, jakoby, ač jsem teda to měla hodně pracovní, myslela jsem si, že to bude volnější, tak jsem si to zároveň i docela užila. Byla jsem párkrát na koupáku a tak, takže jako z toho mám radost. Hele, nemám hodný pejsky, já mám nejvíc zlobivý psy, jenom to tak nevypadá. Jaká byla tvá nejlepší chvíle v tvém životě? Hele, to je strašně jako závažná otázka. Fakt nevím, jaká byla. Bylo jich určitě spoustu, ale vím, že třeba to bylo skvělý, když jsem třeba přesně poprvé dostala svého psa, to si pamatuju, to bylo úplně skvělý, nebo když jsem si pak třeba jela pročika, nebo když se mi třeba poved, nebo třeba
Úžasná chvíle v mém životě byl třeba teďkon psí den, kdy jsme slavili ty tři narozeniny, třetí narozeniny, nebo ten rekord, když se skákal ten rekord ve skoku do vejšky. A teď do poslední chvíle nevím, jestli se ten rekord skočí nebo neskočí. A ty psy byly, no jako, to jsou třeba zrovna takový úplně úžasný zážitky. Evča, pavouka, nebojíš se jich? Bojím se jich. A o tom to je. Půjdeš na protest proti týrání zvířat? Nejsem v Praze, takže nepůjdu. Španělskýho galga znám, znám i německýho ovčáka, mám ráda všechny pejsky. Kdo se ti víc líbí, australský ovčák nebo border collie? Oba dva stejně. Čau čau jsou vtipný. Já zimu nemusím, ráno se probouzím, tma, jdu ze školy, tma. A hlavně s novým školním rokem přichází moje deprese, zima mi v tom moc nepomáhá. Ale mě ta tma taky vadí, taky mi to prostě vadí, že je tma, hlavně ráno mi vadí ta tma. Ale prostě na jednu stranu, já mám třeba hrozně ráda v té zimě, třeba když fakt je sníh, jo, ten teda moc poslední době nebývá, ale třeba hrozně ráda jezdím na hory, na horách ještě sníh neštěstí bývá. Takže, nevím, no já to prostě mám ráda, no. Harrier, neznám Harriera, zdravím Taťánu. Tak hlavně, Evčo, musíš si v té zimě najít to pozitivní, přesně, že jako chápu, že to stávání za tmě je prostě na prd, ale s tím nic neuděláš, z toho se nesmíš trápit, protože to nikdy v životě nic nezmění. To prostě bude takhle celý život. Takže s tím se, jo, on si vzal balónek, takže s tím se nesmíš trápit a naopak si prostě třeba jednou, až vyjdeš ze školy, tak třeba nebudeš muset stávat za tmy. Třeba si najdeš takovou práci, že budeš stávat, když už bude světlo. Maruška, strašně mě těší, že odpovídáš na skoro všechny komentáře. Maruško, snažím se, protože od toho ten stream tady je, ten je pro vás, vy mi furt píšete nějaké otázky a já vám vždycky říkám, ne, napište mi to na streamu, když bude, víte, Nero, napište mi to na streamu, když bude, jo, tak ne. A od toho ty streamy jsou, dneska nemám žádný téma, chtěla jsem vám říct něco málo k Nerovi, ani nevím, jestli jsem vám něco chtěla říct víc, tak to. A jak s pavouky pracuješ, když se jich bojíš? No já s nima nepracuju. Ty pavouci mají rádi, nebo nemají rádi, když s ním na ně šaháš. Takže jim to nevadí, že si jich jako nevšímám. A samozřejmě, že se s nima dá manipulovat úplně v pohodě, rozárat třeba občas, teda není agresivní většinou, jenom občas. No a když má prostě blbou náladu, tak mi to dá najevo, já ji nechám bejt a zkusím to jindy. Ale jakoby to jsou zvířata, které jakoby vyloženě nechováš, aby si se bral, aby si je lidi jako brali do ruky furt, ale spíš prostě na koukání. A mě na ně baví koukat a párkrát jsem jako je měla na ruce, teda jenom Rozáru, pan Pavouk, toho ne. Jo, mám Instagram, my pets, píše, já zimu miluju, taky miluju, miluju zimu. Co bude za nejbližší video? Nevím, nechci nic prozrazovat, mám ještě video z toho bazárku, co jsem točila, mám tam rozhovor s Ivou Hitnerovou, mám tam ukázku vodících psů a povídání, takže z toho taky přemýšlím, že něco sešmiknu a příští víkend jsem pryč, takže budu na svatbě. A ten další, teoreticky, když bych měla volnej, tak bych něco natočila podle nálady. Těch námětů mám asi milion. To bílé je oříšek. Když chci psa, který má dobrou povahu a je snadno cvičitelný, je lepší border collie nebo australský ovčák? To nevím, Aneško, to nevím, zase takový profík nejsem. Harrier je kříženec Beagle a Foxhounda. Nebojí se jít do té místnosti, kde jsou ti pavouci, šílím, když vidím pavouka nad postelí. Ale nebojím, já se jich jako zase tak nebojím, mě už třeba Rozára třikrát zdrhla.
Tak se jako snažím je mít zabezpečený, ale nebojím se, jako zas takhle se jich nebojím. Mám z nich jako trošku respekt, ale nebojím se jich. SL píše, nevybírej si psa podle toho, jak rychle ho něco naučíš. Vyber si psa podle toho, kolik na něj máš času. Border collie a australského ovčáka jen tak neunavíš. To je naprostá pravda. Tohle to jsou fakt psy, který potřebují hodně, hodně aktivit. Takže opravdu si pořízení téhle tý rasy promysli, jestli máš na to 4 nebo 5 hodin v kuse házet balonky. Jo? Rozmysli si to. Ne, já si srandu. Víš, že už nejsou YouTube many od několika odběratelů, ale od několika hodin zhlédnutí? To vůbec nevím. Teďkon mi ekopytlíky došly, takže teďkon ekopytlíky nemám. Teďkon mám ekopytlíky, co dům dál, pytlíky. Můžu se zeptat, odkud máš Čendu a Čika? Čendu mám z ulice, je to nalezenec, a Čika mám z chovatelské stanice. Ověřený, prověřený a moc dobrý. Kolik nás tady je, bando? 38. Já nechci mopsíky. Na tvých videích miluju to, že tam nejsou reklamy a hlavně ten obsah. Ale jo, taky tam mám nějaký reklamy, občas to tam dávám. Já můžu doporučit brněnský salašnický pes, docela mě mrzí, že nás tento rok opustila. Jo, to jsou hezký psy, ale oni docela trpějí prej na torze žaludku, jsem slyšela u těch berňáků. A hodně na nohy, že se moc jakoby ani nedožívají, což je smutný. Tady se nám schází sraz depresáků lidí. Vůbec nesmíte depkovat, že bude zima. Musíte si z toho brát to pozitivní, že budu streamovat a vždycky vám budu v neděle zvedat náladu. Já jsem nestudovala na intru. Já jsem studovala, já měla školu kousek, takže jsem měla psy doma. Takže já byla v pohodě. Rakovinu, jo, ježiš. To mě mrzí. To je hnus. Můj pes taky umřel na rakovinu. Pro mě je peklo podzim. Já podzim mám fakt ráda, jako mně podzim přijde jakoby fakt hrozně hezký v období, jak jakoby na jednu stranu chápu, že pro spoustu lidí je to depka, že odchází to hezký a přichází ta zima. Ale já nevím, mně se strašně líbí, jak je to všechno barevné, jak když je fakt hezký podzim a je zelená ta tráva, na to padá všude to žluťoučký, oranžovoučký listí. Teď většinou bývá to příjemný počasí, že není ještě ani zima, není ani vedro, takže si třeba chodíte tak v tričku a v mikině. Se divím, že nám dnes nebudeš dělat chutě z Kinder nebo něčím podobným, no protože tady mám, já jsem si koupila celý kýbl zmrzliny vlastně, ale nechci ničím šustit, já nemám nic, jakoby Kinder Bueno jsem snědla před streamem. Ahoj Liliano, Hrášek, já nemám ráda pavouky, já je ráda mám, no. Ahoj, ahoj. Tady někdo musí končit. Tak ta tma prostě to tak je, no. To je jako ta zem se takhle jakoby otočila, takže to prostě hold, s tím nic nenaděláme, že je ta tma. Zase v létě je dlouho světlo, že jo, takže to prostě tak je, no. Maruška, já taky krásné barvy, všude listí, je to super. Mého psa podzim baví skákat v listí. Ahoj, Majko. Nemohla by si streamy dělat spíš v sobotu, budu to střídat. Někdy v sobotu, někdy v neděli, podle toho, jak to jde.
Mně se líbí, když po zimě ta příroda znovu kvete, znovu jakoby ožívá. To je nádherný, jako jak to začne pučet a jak to voní. Já miluju jaro, jak voní po zimě, jakoby ta hlína a jak to prostě začne to. Takže to jako jaro je taky nádherný, ale prostě každý rok má něco roční období má něco do sebe. Je, to mě mrzí s tou babičkou, ale jak už jsme to tady říkali, i s těma pejskama, to bohužel k tomu životu patří. Mám ráda králíky, miluju se špenátem a s knedlíkem králíky, na česneku pořádně. Ne, teď mě tady spousta lidí ukamenuje. Já mám ráda to, i normálně živý králíky, ale žádný ho nemám. Jo, určitě vám dám nějaký streameček v sobotu. Ježíš, nemluvte o tom jídle. Protože já už jsem na to skoro zapomněla. Nebo si dám jogurt, tady mám připravený, výborný. To je super, že děláš streamy takhle večer, protože většina lidí už má čas. No a třeba mě ani nebavilo ty streamy dělat v létě, že je to světlo, mně to přijde hrozně divný, protože si myslím, že stejně všichni v létě jste taky někde radši venku, než zalezli u počítačů. A teď už, když je tma, zima, že jo, tak a když třeba ani nic nedávají v televizi, tak proč si nedat takhle jako večerní pokec? Je nás tady krásných 38, jako mám z toho radost. Myslela jsem, že nás tady bude dneska 10, že nikdo nepřijde. Měj se, Evčo. Nech to jídlo, kde je. To já si snad dám tu zmrzlinu nebo ten jogurt. Ne! Lidi, představte si kameny. Jako k jídlu kameny. Neroušku, nekousej si tu nožičku. Noemi, já budu muset za chvilku jíst, kdy bude konec streamu. Ne, že by jsem chtěla konec, ale už jsem unavená. Hele, já jsem si říkala, že do 10, ale když na mě nebudete mít žádný otázky, tak ho vypnu klidně, abys mohla jít chrnět. Hele, Martine, v sobotu, no počkej, hele, ale Martine, ty budeš moje záchrana, protože my jedeme v sobotu na svatbu, ale když to všechno dobře dopadne, tak pojedeme už ve čtvrtek večer, takže bych měla být na Moravě už v pátek. A když na té svatbě se tam všichni opijou a já se tam nebudu mít odtamtať jak dostat, tak vám volám SOS a vy pro mě budete muset přijet a někde mě ubytovat, protože já se úplně děsím toho, že protože ta svatba bude někde v nějakém mlejně, někde kousek od Vyškova. A je to daleko od místa, kde bydlíme, nebo ono to není zas tak daleko, ale jako v noci je to daleko. Takže doufám, že to všechno dobře dopadne a že tam bude někdo, kdo mě bude mít jak odvíst. Takže buďte v sobotu v noci buďte na drátě a já když tak budu volat o pomoc, abyste mě odvezli. Já můžu na vás spoléhat, to by mě fakt uklidnilo, protože já jsem z toho nervózní, protože poslední svatba, co jsem na Moravě byla, tak se tam všichni hrozně opili a já jsem se rozhodla vyrazit jakoby domů a šla jsem tam lesem a byly tam nějaký zvířata a strašně jsem se bála. Protože a ono to bylo jako kousek relativně, ale to je na delší vyprávění. No, vy jste tam vlastně za mnou byli a vy víte, no to je jedno, to nebudu tady rozebírat. Já už jsem počítala minuty, kdy stream začne. Já jsem taky počítala minuty, protože jsem myslela, že nebudu stíhat, protože... No, je to ten Nemojanský mlýn. Tam to je, no. Je to tam. Tam bude ta svatba. Tak to je dobrý, to znáte, tak to tam za mnou můžete přijet tak jako tak, hele. Až se tam trošku rozjede ta party, tak budete jako taky jako svatebčani. On už to po těch pár slivovicích nikdo nepozná, kdo vlastně patří ke svatbě a kdo ne. Hele, ale já mám jogurt, nějaký řecký jogurt se slaným karamelem. A mini piškotky do toho.
budu chtít, ne, nebo respektive chovatelka, od který čiko je, chce, abych čika nechala uchovnit. Já bych se na to vyprdla nejradši, ale když už ty výstavy jako tak nějak jako bere dobře, tak nevíš, kam jít se psem po České republiky na nějaký výlet do přírody. Mě už to štve, všude je to stejný. Chci nasednout s kámoškem a psi na vlak a jet se někam projít. Ty jo, těch míst je strašně moc. My jsme třeba teďkon nedávno byli, ježiš, jak se to tam jmenuje, u Dobříše, to ne. Jak je Karlík, to údolí a takový, tyhle ty kousek od Karlštejna a takhle jakoby dozadu potom k Vltavě, těch míst je strašně moc, třeba nebo i u Zbraslavy jsem koukala, že tam jsou nějaký pěkný vyhlídky, že se dá takhle to. Ahoj Karle, mám Brabantíka a Voříška a Křížence taky ještě jednoho, tady bílýho teď. Renča, nechceš přijet k nám na návštěvu? Renčo, musíš přijet ty, až bude psí den zase. Mňám, já si něco snad půjdu dát. V tom mlýnu měl Martinův brácha svatbu. Hele, prosím tě, v tom mlýně má svatbu úplně každej z toho okolí, protože to je prej v tom místě jako jedno z mála míst, kde se dají dělat svatby. Takže tam prej měl svatbu každej druhej. A tak aspoň tam jsou na to zvyklí. Nevíš o nějaký škole, kde mi ubytujou pejska na intru na pokoji? To nevím, to nevím. Já chci odběr, já chci co nejvíc odběrů. By mě zajímalo, jestli se vůbec někdo přidal. Mě jenom snad štípnul komár, nebo co mě svědí stehno. Akorát Liduš se přidala, jeden člověk, to je docela bída. To je bída, bando. Vy se tady už všichni odebíráte. Jestli to nebude moc pozdě, tak tě vezmu k nám, můžeš spát u nás, pokoj tu máme. Ale já budu mít zařízený všechno, jo, spalní, odvoz, ale kdyby náhodou se to nějak, nedej bože, zvrtlo, tak dám vědět a dám i vědět, kdybych se s váma mohla setkat, jestli byste třeba tam přijeli za mnou, když by tam byl čas, nebo bychom se viděli v sobotu, teda ne v sobotu, nebo v pátek, nebo v neděli, to vymyslíme. Čenich je vykastrovaný, ano. Děkuju, že mě sleduješ i na Instagramu. Nejvíce odběru a jít točit starým. Jasně, dám parkour, to uvidíte tu moji. Já jednou švihnu rukama, ochrnu a bude konec. Kdo byl ten tvůj kluk vedle tebe na psím dnu, takovej s kšeltovkou? To byl Štefan. Dneska tady Štefan chybí. A Štefan byl s náma na psím dni. Kdy vydáš další video na Kaja TV? Určitě později, než na Psi magazínu nějaký video. Nevím. Mám jedno vymyšlený, ale nevím, jestli budu tohle vydávat. Uvidím. Já bych sem ti nejradši dala hodně odběrů. děkuju. Tak jo, bando, blížíme se do finále. Máme tady posledních 10 minut, který ještě vydržím bez jogurtu. Super, já se budu taky na vás těšit, taky se budu těšit. A to ještě musím vymyslet, když byste něco chtěli vzít, nějaký přetahovadlo nebo takhle, tak se musíme domluvit, něco vám přivezu, budu mít přívěšky mám, odznáčky mám, tak kartičky vám přivezu, tak to. Mám i tu tašku zelenou, tak jestli náhodou. Ukážu pejsky. Nero chrápe tady. Čendo, pojď sem. Čendo. Nero. Čenda. Čeňo. A čiko. Nadar. Nadar, bambulíne. Pojď, ty jsi se dneska ještě pořádně neukázal. Hele, počkej, tady bych tě mohla postavit. Tady bych tě mohla postavit, aby jsi byl pořádně vidět. Maruško, adresu máš v popisku pod videem. Je tam adresa. Tak děkuju moc, jestli mi něco chceš poslat, tak je to pod videem. A to jsem si myslela, že to byl Štefan, i když jsem ho neznala. Jo, to byl Štefan. Když chci,
S 10letým Beaglem denně zhruba hodinu procházky není to příliš náročné. Myslím, že to není náročný. Tanero, vy to přišli všichni. Čeňo, kde tě máme? Tanero, ty jsi se taky přišel ukazovat konečně, jo. Nerušku? Jú, ty jsou krásní. Čeňo, pojď se ještě ukázat. Čendo, stávej. Čendo. Nero, já si vždycky já si beru bílý, aby byly vidět psy. A teď mi nedošlo, že mám bílý. A není díky tomu vidět Nero. Čendo, pojď sem. Čeňo, pojď se ještě ukázat. Ty to flákáš, ty fanoušky. Ty to flákáš, ty fanoušky. Pojď sem, pojď tady. Pojď tady, sedni. Tak, Čenda je tu. Nech toho Nerouše. Ne, nech ho. Nechte se. Oni jsou tři chlapy v baráku, to není jen tak. Není jen tak, vy, Čendo. To není jen tak. Nero, nech ho. To není jen tak. To není jen tak. No jo. No ráda tě, počkej, ty tady schodí. Už to letí, ano, už letí myš. Počkejte, já si to tady přepnu. Tak, dobrý. Čeňo, hopiny, hopiny. Máš radost, co, budeš se předvádět? Budeš se předvádět takhle, jak, tím, jak máš rád, když tě tak, takhle drbu. A tady, když tě drbu, hele, tě, jak mám to zaklápí. Je, on se vždycky úplně vykroutí. Je. No. Renčo, na co jsi ptala? No, já nikdy rozhodně 24-hodinový stream neudělám, to bych tady u něj musela spát, já bych nevydržela 24 hodin vzhůru. Kolik jim umí Čiko a Čenda triků? Skoro žádný, moc toho neumějí, umějí sedni, lehni, mrtvej pejsek, pác ke mně, slalom umí Čenda, votočku umí Čenda, by bychom mohli ukázat. Čendo, to bychom tady mohli dát. Čendo. Čendo, pojď sem. Ježíš, on se tady otřel o to tričko a hned je to úplně chlupatý. Čendo, počkej, ne. Taky se umíme mazlit skvěle. Čendo, Čendo. Počkejte, já si musím stoupnout. Čendo, pojď sem. Čendo, hop. Čendo. Počkej, sedni. Čendo, umíš tady, on to tady asi neudělá. Čendo. Ale bude se chechtat, on se bude chechtat. Počkejte, já vám to ukážu. Čendo, hop! Uděláš to tady, hop? Ne, počkej, ne, takhle. Čendo, hop! Udělej tady, počkej, tak tady. Pojď, Čendo, Čendo, hop! Udělej, otočka. No, hop, pojď sem, pojď. On to neudělá. Ne, on nikdy na gauči neskákal, takže on to asi nebude dělat. A Nero bude tady dělat lambádu. To se úplně nepovedlo, no. Ale nevadí, snaha byla, ne? Aspoň nějaký. No pojď sem, Čendo, to by se to nepovedlo, no. Ty nebudeš dělat otočky. Au. A 12. A co bych dělala tam 12 hodin pro boha na tom streamu? Ne, pejskové nebudu brát na more. Pejskové pojedou na chatu s rodičem. Hele. Nechte toho, Nero, neprovokuj ho. Pejskové budou s rodičema na chalupě asi, nebo nevím kde. Co s nima budou dělat? Nedám ani 12-hodinový. Teď já, když jsem streamovala nejdýl 4 hodiny, tak už jsem byla vyflusaná. To bych musela spát u toho. Škyt. Jsi neudělal otočku, Čendo, ty jsi mě zklamal. Velký zklamání, Čendo. Jak to, že neděláš otočky? No jak to, že neděláš otočky? Tam jim to řekni, tady jim to řekni, pojď jim to tady říct, pojď jim to tady vysvětlit, tady jim to pojď vysvětlit, tady těm lidem. Já nic nemám, Čendo.
Nemám ani Xbox, ani PlayStation. Já na nic takového nejsem, na tyhle ty hry. Měli kluci nějaký vážnější úraz? Jo. Čendo, měl jsi nějaký úraz někdy? Čenda neměli vážný úraz žádný. Čikovi se jednou zapíchlo něco do hubičky, takže se mu tam udělal abces. Ale to neměl... Jo, jo, pamatuju si tě. Já si pamatuju všechny, s kým jsem se fotila na psím dni. Já jsem ještě mladá, já nejsem ještě tak sklerotická, abych si to nepamatovala. I tvýho bílýho pejska si pamatuju, jsem ho hladila. Jo, jo, drbáníčko, to kluci můžou. Hele, určitě bych se Sárou někdy dáme stream během zimy. A Twitch uvidím. Poslední 3 minuty. Toto uteklo zase, to je neskutečný. To nám to uteklo, všude psí chlupy teď, jak jsem se mazlila s Čendou. 3 minuty do jogurtu. No. Fakt mi to hlásí jenom, že Lidu už dala odběr. Ale nás tady furt 33. Jo, klidně pošli fotky. Dostali někdy kluci ránu z elektrického plotu? Kluci ne, ale můj předchozí pes dostal ránu od elektrického hradníku u koní a pak už tam nechodil. Vydrží pejsci tvý koukat na nějaký video? No je, já kdybych tady pustila nějaký psy, tak hnedkon uvidíte, jak na to Čiko už čumí. A nebo i z mobilu, když pustím nějaký jakoby psy nebo takhle, tak jako koukaj. A koukají na televizi, když třeba tam proběhne nějaký zvíře nebo takhle, tak na to koukají, no. Když si Čendu přivezla, byl hodně bázlivý nebo se hned otrkal? Čenda byl nejvíc poseroutka, strašně se bál a hrozně naříkal. On prostě nezavřel hubu takzvaně, on furt prostě vydával nějaký zvuky. A trvalo mu to asi takový 3 dny, 3-4 dny. On se furt snažil zdrhnout venku, hrozně jakoby kňučel. A asi po 3-4 dnech, až se to úplně otočilo a naopak se na mě hrozně upnul a jako pochopil, že už jako všechno v pohodě. A hrozně by mě zajímalo, co jako čím si prošel. Zkoušeli jsme čuchací dečky. Kluci moc nemají problém se stříháním drápku, držej. A hlavně já jim ty drápky nemusím skoro vůbec stříhat, protože tím, jak chodíme tady do parku, kde je beton i hodně, tak oni si to prostě přirozeně... Čiko, pojď sem ukázat, chválně, pojď sem, hop. Zrovna já jsem na to teď zrovna koukala, pojď hop, protože Nero, ten nemá takový, jako že by si zasloužil ty drápky ostříhat, že má tak hezky vidět, ale právě jsem koukala i na Čikoušovi a on prostě vůbec jako vůbec není potřeba mu ty drápy ostříhat, ani u Čendy, protože prostě si tím, jak tady lítají v tom parku, zaberou na tom betonu, tak si to přirozeně obrousej. Nemůžou mít psy do postele, protože se do ní nedostanou. Já jak bydlím v garzonce, tak mám patro na spaní, a tam se nevyškrábou, takže mý psi do postele se nedostanou. Víte, no. Víte, koušku, takže si občas takhle tady bucnem na gauči, no, aby jim to nebylo líto. Víť? Čichací dečka, podívej se na www.nouzin.cz. Je to takovej hlavolam psi, je to čichací dečka. Je to kus látky, do kterého jsou takový další kousky a tam můžeš schovávat kousky pamlsku. Podívej se na to. Jo, ty boční se musí stříhat, ale my nemáme dlouhý ani ty boční, takže jako... Já nevím, jestli mi to někdy, občas někde střihnou na veterině, že o tom ani nevím. A nevím, co Nero boční. Počkej, schválně. Ty jo, ale Nero má ten boční pěkně dlouhý, tak to tomu cvaknu. No, ty to máš krátký, Čendo.
Ty máš kraťoučky boční. No, a ty tě nemáš skoro žádný. Čeku je má zakrnělý. Dobrou, já jdu taky spát. Už je hodně hodin. Renče, ještě teď si pamatuju, jak jsem hladila kluky. Jo, budu končit. Uteklo to hrozně rychle. Každopádně, já myslím, že stejně jsme si dneska řekli už úplně všechno. O něco ve voku, nějaký chlup. Já vám hrozně moc děkuju, že jste dorazili na dnešní pokec. Doufám, že se vám to líbilo. Příští víkend ho nezvládnu, nevím, jak se zvládnem vrátit po D1. Každopádně za 2 týdny bych ho dala ráda, pokud by to klaplo třeba v pátek nebo v sobotu, aby jsme nemuseli vstávat. No jo, no, kdybyste by to nenapsali, tak já si toho ani nevšimnu, že jsem chtěla končit, kecala bych dál. Ne, dělám si srandu. Tak jo, bando, díky moc, mějte se krásně a určitě se zase brzo někdy uvidíme. Naviděnou, ahoj. Hele, a vy se mi tady hlavně neperte. Tak pa. Bof, jestli jsem do vás chtěla zkusit bafnout. Baf, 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 baf. Ne, už nebudu kravit. Čau, já fakt jdu. Už opravdu se loučím a zase někdy příště. Pa, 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 pa.